Pavle, porážka 0-1 s Baníkem, ta domácí série neporazitelnosti končí. Čím to dneska bylo? Co se stalo? Proč jsme dneska na Letné podlehli? Tak podlehli jsme proto, protože Baník dal jeden gól, my jsme nedali žádný. Oni hned na začátku utkání nám dali branku, to se nemělo stát. Pak zalezli, byli na nás dobře připraveni, dobře bránili. My jsme do nich bušili celý zápas. Prostě to tam dneska nepadlo, ani to štěstí dneska nebylo, ale kdybychom se dneska nad tím nějak měli babrat, tak se z toho prostě nedostane, musíme hned první blízký zápas vyhrát a dostat se z toho. Teď nás čeká předkolo Evropské ligy se Zvole. Jaký tým osobně máš recept na to zapomenout na utkání a přesunout se tou myslí na to další? Tak zítra si asi k tomu na tréninku něco řekneme, něco si ukážeme a prostě pak hned na dalším tréninku už to prostě musíme hodit za hlavu a připravit se na Evropskou ligu, no, to je teďka důležitá. Táhne se toho zápasu s Malmö, ty výkony jsou takový trošku těžkopádný, co podle tebe se děje, je to jenom jakoby taková ta špatná série? Tak asi jo, říkám, ta série prostě nikdy přišla teď, nesmíme se nad tím obrat, ale myslím si, že dneska to zase nebyl úplně tak špatný výkon, protože si říkám, dostali jsme toho gola, pak jsme prostě do nich bušili, oni zalezli v deseti, těžko se proti ním hrálo, no, měli jsme na to aspoň jeden gol, no, škoda. Mimochodem s Baníkem jsme prohrávali už po několikáté v řadě, stalo se to v několika předešlých utkáních, má Baník něco jakoby speciálního na nás, že vždycky na nás vlítne a je aktivní? Já myslím, že nic speciálně asi ne, je to prostě o štěstí, padlo jim to hned na začátku, prostě pak se jim hrá líp, dostanou novou krev, je to prostě pro ně lepší. No. Každopádně jsme na začátku ligy, takže předpokládám, že zbraně neskládáte, nic není ztraceno, před námi ještě spousta zápasů. Tak přesně jak říkáš, zbraně určitě neskládáme, budeme se snažit hned první zápas ve Zvole vyhrát a prostě odoubnout se od této špatné série. Lukáši, jak velký je zklamání teď bezprostředně po porážce s Baníkem? To je zklamání velký. My jsme dneska chtěli vyhrát, co se nám nepodařilo, takže zklamání velký. No. Ty jsi nastoupil na postu Lukáše Váchy, který je usedl jenom na tribunu. Jak vám trenér komunikoval tuhle změnu, když jsi to dozvěděl, že budeš hrát? Tak já jsem se to dozvěděl na taktickém tréninku 2 dny před zápasem. Už mi to říkal při rozcvičce, jestli jsi připravený, tak samozřejmě, že už jsem něco avizoval takhle před tím zápasem, abych se na to mohl nachystat. Samozřejmě jsem rád, že přišla šance, i když to nebylo s vítězstvím dneska, což je škoda. Samozřejmě to je velký zklamání, že jsme dneska nevyhráli doma. Ale prostě co nás nezabije, to nás posílí, musíme se z toho teďka dostat, jestli na nás padla nějaká ta psychická deka, když se obrátím s tou Malmö, prostě teďka musíme ukázat, že jsme silný tým a připravit se dobře na ten čtvrtek a zvládnout ten první zápas v Nizozemsku. Jsem se bavil s kadeřem, jaký je tvůj osobní recept ze sebe tu deku pomyslnou schodit a posunout se dál a s čistou hlavou jít do toho zápasu ve Zvole? Tak samozřejmě nemůžeme nad tímhle mávnout rukou, jenom jakože prostě je to historie, ale momentální situaci si to můžeme nějak vyhodnotit, říct si, co prostě tam bylo špatně, ale je potřeba zvednout hlavu a dívat se dopředu a připravit se, jak říkám, na ten nejdůležitější zápas ve čtvrtek a tady tohle prostě si nějak teďka rozebrat, říct si, co tam bylo špatně a zvládnout to v ten čtvrtek. Dneska rozhodl ten úvodní gol z 5. minuty utkání, je to tak? Taky takový zápasy jsou, no, Baník měl, když to vezmu, dvě brojkové situace, v té první dal gól hnedka na začátku a my už jsme na to během zápasu nedokázali odpovědět, no, je to škoda, vlastně ke konci prvního poločasu tam Lafi měl tyčku, potom, i když nám v tom prvním poločase chyběla taková ta lepší finální fáze a v tom druhém poločase si myslím, že jsme to už zlepšili, dostávali jsme se tam víc, vytvořili jsme si poměrně dost šanci, ale jestli nám chybělo dneska do štěstíčko, tak nedokázali jsme tam ten gol prostě zasunout. No. Je to aspoň to dobrý z tohoto zápasu, ten fakt, že jsme se nevzdávali, bojovali jsme, šance jsme měli, jenom prostě to štěstí dnes chybělo. Asi je to tak, no, v každém zápase to štěstí není. No. I když třeba tomu jdete naproti, tak to štěstí prostě nemáte. No, to štěstí není prostě v každém zápase, ale je potřeba, no a jak říkám, dneska si myslím, že ne, že bychom to nějak odchodili, nebo prostě jsme se na to vybodli. Já si myslím, že jsme do poslední minuty chtěli s tím zápasem něco udělat, ale říkám, asi nám chybělo kousek toho štěstí dneska.